Inspiro středisko volného času Tišnov nově zrekonstruovalo své prostory. Zájemci si je mohli prohlédnout v rámci dne otevřených dveří. Vzdušné, otevřené a z hlediska provozu bezpečnější. Takové je upravené zázemí střediska volného času na Rýgrově ulici. Místnost hned u vstupních dveří, kde byly dříve kanceláře zaměstnanců, bude nově sloužit zároveň jako recepce i jako odpočívárna. Bude tady možnost čekat na kroužek, na děti a v podstatě jsme si říkali, že i ten prostor nabídneme jako na nějakou krátkou, třeba malou přednášku, protože jsme tady vytvořili takový malý pódium, tak bude to taková univerzální místnost. Prostory v patře, které zůstaly po odstěhování Tišnovské televize nevyužity, jsou nyní kompletně přestavěny a uspůsobeny jako dvě kanceláře. Azyl v nich našly 4 pedagožky. Celkový ten prostor té chodby jsme otevřeli úpravou zábradlí. Se všema úpravama nám pomáhal pan architekt Matoušek s našimi nějakými představami, takže jsme to ladili poměrně dlouho. A využili jsme covidového roku, kdy jsme měli provoz výrazně omezen a tím jsme mohli tohle všechno udělat. Navíc v budově školy naproti, kde má Inspiro k dispozici další učebny, se podařilo zrekonstruovat sociální zařízení. Náklady spojené s přestavbou byly financovány z prostředků volnočasového střediska, pomohla evropská dotace a výrazně město Tišnov, jehož je Inspiro příspěvkovou organizací. Novinkou jsou též stojany pro kola a koloběžky. S novým školním rokem přichází Inspiro zhruba se 100 kroužků, jejichž kapacita je bezmála 1200 dětí. Na své si ale přijdou i dospělí.